Pokud jde o pomoc oběti náhlé zástavy srdce, nejsou všechny automatizované externí defibrilátory, AED stejné. AED Defi 5 pomáhá záchranářům pomocí pokynů v reálném čase a uživatelsky přívětivých pokynů. Meditech Defi 5, který doporučují lékaři, má tlačítko dětského režimu, které snižuje výkon u dětí a zabraňuje popálení srdečního svalu. LED indikátory pomáhají sledovat pokyny. Infračervená technologie pro přenos dat do počítače. Dvěma jazyky na výběr. Pět úrovní hlasitosti, abyste zřetelně slyšeli hlas a mohli přístroj používat kdekoliv. Defi 5 má denní, týdenní a měsíční autotest, který vám pomůže určit, zda je AED připraven k použití či nikoli. Dodává se s přenosnou taškou na AED, která vám umožní používat přístroj, aniž byste jej museli vyndávat z auta. Má přihrádku na lékárničku a bezpečnou přihrádku na zásuvku elektrody AED, která ji chrání před vodou a prachem a také reflexní značky pro použití v noci. Počítačový software Defisoft, který je dodáván se zařízením, zobrazuje informace o stavu, které jsou přístupné během používání Defi 5, jako je čas události, popis a elektrokardiogram pacienta. Prostřednictvím počítačového softwaru lze také měnit jazyk výzev a hlasitost. Podívejme se na AED DEFI 5. Komunikační port, infračervený port pro přenos dat do počítače. Indikátory stavu LED pomáhá sledovat pokyny. Výbojové tlačítko nabízí se ke stisknutí při plném nabití a bliká červeně. Výstupní reproduktor pro pokyny. Tlačítko režimu pro výběr rozsahu výkonu pro dětský režim nebo režim pro dospělé. Ruční držadlo pro pohodlné přenášení a snadné uchopení AED. Tlačítko zapnutí a vypnutí slouží k zapnutí a vypnutí zařízení a k připojení AED k počítači. Zásuvka pro elektrody pro připojení elektrod k AED. Vizuální návod slouží jako průvodce a nápověda krok za krokem. Pouzdro přístroje tvrdé má vysokou pevnost, je lehké a poskytuje pružnost a odolnost. Pokud je osoba v bezvědomí, musíte nejprve zkontrolovat, zda dýchá a reaguje na podněty. Pokud nereaguje, vy byste okamžitě zavolat na číslo záchranné služby a uvést případ a jeho polohu. Věnujte pozornost pohybům hrudníku a poslouchejte zvuk dýchání, poté nahmatejte vzduch vycházející z úst. Zkontrolujte puls postiženého přiložením ukazováčku a prostředníčku na krk vedle průdušnice nebo přiložením dvou prstů mezi kost a šlachu nad vřetení tepnu. Začněte s resuscitací co nejdříve, protože po deseti minutách je poškození mozku nevratné a vy víte, že záchrana oběti je skutečně ve vašich rukou. Při resuscitaci chvíli trvá, než se rozproudí krev. Proto je velmi důležité silně a rychle tlačit, aby se zvýšil tlak a krev začala proudit do mozku. Tlačte alespoň 5 cm hluboko, abyste stlačili srdce a umožnili o to krve. tomu, aby krev proudila, je nutné vyvinout tlak 100 až 120krát za minutu. Připravte si dva vdechy pro záchranu postiženého. První vdech zadržte na jednu sekundu a sledujte, zda se zvedá hrudník. Pokud se hrudník zvedne, proveďte druhý vdech. Pokud se hrudník nezvedá, zopakujte záklon hlavy a zvednutí brady a poté proveďte druhý nádech. Jeden cyklus se skládá z 30 stlačení hrudníku a následných dvou cyklů ventilace. Dávejte pozor, abyste neprovedli příliš mnoho vdechů nebo nedýchali příliš silně. Pokračujte ve stlačování hrudníku, abyste obnovili průtok krve. 30 stlačení hrudníku a následně dva vdechy. Jakmile je AED Defi 5 zapnutý, začne mluvit podle hlasových pokynů. Budete muset zvolit režim buď pro dospělé nebo pro děti. Budete instruováni, abyste podložku přiložili na holý hrudník pacienta, jak je znázorněno na plastové fólii. Poté budete instruováni, abyste se drželi dál od pacienta a nedotýkali se ho, zatímco přístroj DEFI 5 analyzuje srdeční rytmus. Odstraňte oděv z hrudníku pacienta. Otevřete obal elektrod. Odstraňte elektrody z ochranné folie. Pokud je obětí dospělý člověk, umístěte elektrodu na pravou horní část hrudníku a levou dolní část hrudníku. Existují dva způsoby, jak připevnit elektrodu na dítě. Pokud je tělo dítěte velké, umístěte elektrodu na místo pro dospělého, pokud se obě elektrody nedotýkají. Pokud je tělo dítěte malé, umístěte jednu podložku na střed hrudníku a druhou na záda, pokud je tělo pacienta malé a obě elektrody se dotýkají. Pokud rytmus vypadá takto, můžete vidět, že srdce již nepřečerpává krev efektivně, jedná se o smrtelný rytmus a musí být rychle zastaven. Jakmile automatický defibrilátor Defi 5 analyzuje srdeční rytmus a dojde k tomuto závěru, vyzve vás hlasovým povelem ke stisknutí červeného tlačítka výboje. Přístroj Defi 5 vyšle elektrický proud přes srdce a zpět. Účelem šoku je zcela zastavit nekoordinovaný srdeční rytmus na velmi krátkou dobu a dát mu šanci vrátit se do normálu. Snažte se a nevzdávejte se. Automatický externí defibrilátor Defi 5 vám dává příležitost zachránit něčí život. DefiSoft DefiSoft je počítačový software, který podporuje příjem dat odesílaných prostřednictvím infračerveného signálu odečítání elektrokardiografických vla, nastavení jazyka a hlasitosti hlasu přístroje DEFI 5 a ukládání dat záznamu. Dlouhým stisknutím tlačítka zapnutí a vypnutí se zapne infračervený snímač. Po výběru jazyka Defisoft zadejte sériové číslo přístroje a dlouhým stisknutím tlačítka zapnutí a vypnutí aktivujte datový systém Defisoft. Program DeFiSoft zobrazí stavové informace zaznamenané během provozu přístroje Defi 5, včetně typu času události popisu a elektrokardiografických vln. Zesílení elektrokardiografických vln lze nastavit na 5 mm, 10 mm nebo 20 mm. Rychlost křivky lze nastavit na 12,5 mm, 25 mm a 50 mm. Tam můžete také vytisknout a uložit.